Už tady tak 20 minut čekám, až nějaký pán to tady dořeže, to železo, a abych vám mohl nahrát nějaké video, protože to je extrémně slyšet. Takže je to fakt super. Tak, zdravím všichni, tady Pavel z Drop the Flow a dneska se podíváme na layout backflip. Jdem na to. A proč se učit takový layout backflip, ptáte se? Těch důvodů může být několik. Vypadá to jako stylový, nebo pro někoho to může vypadat stylověji, takže je to nějaká další stylovka ve vašem backflipovém repertoáru. A taky je to další variace backflipu. Můžete pak přidat samozřejmě vruty a Jesus, to je další krok, to je náš třeba v příštím videu. A layout je takový mezikrok právě pro ten Jesus. Těch variací určitě je víc, můžete se tam naučit více do kombinací a layout backflip je určitě nějaký základní trik, který je dobré umět. Takže proto děláme tohle video a zároveň bych vás ještě pozval na YouTube Shorts, který teďka přidáváme, nějaké videjka, nějaké skoky, které třeba jinde nenajdete, můžete se mrknout a jdeme už na tu techniku. Let's go! Jo, taky máme nový trička. To je vlastně taková docela důležitá věc, je, že ta technika z toho layout backflipu vychází v podstatě z toho beka. Jo, takže zase odrážím se úplně stejně jak na to beko, nicméně jenom tam vlastně jsem zpevněnej celou dobu toho backflipu a nebalím ty kolena. Potom, jakmile už vlastně to budete mít vyskákaný, tak vám to bude přijít úplně jako asi jednodušší než ten backflip jako samotný. Takže můžete to pak zkoušet úplně všude, kde vás to napadne a je to úplně boží potom polet. Tak důležitou věcí taky u toho layoutu je dát si pozor vlastně na nějaký tři takové věci, které jsou pro ten layout docela typický, aspoň u mě z mých zkušeností, a dát si na to bacha, protože může to být občas docela nepříjemný a není to úplně ideální, když se vám to stane. První věc je určitě, protože neskáčete klasický backflip, je to trošku jiný pohyb, v podstatě jste tam pořád natažení a vzpevnění. Dejte si opravdu pozor na to, abyste skočili dostatečně daleko, jelikož budete se soustředit na ten layout a na to zpevnění a už se nemusíte tolik soustředit na ten skok do dálky. Takže první věc, skákejte daleko, ideálně, myslete na to. A jo, pak se nemůže stát, že byste spadli třeba čelem hnedka na tu překážku. Pozor na to, opravdu je to nepříjemný. Druhá věc je, dávejte si pozor na natažení vlastně břicha, protože určitě se vám to někdy stalo, když třeba nejste dost cvičení, nebo nějak švihnete nějako víc, než jste zvyklí, než je vaše břicho zvyklý, tak může se vám stát, že při tom layoutu se tak natáhnete, že vlastně tady se natáhnete ty svaly na břiše, a to určitě není moc příjemný, a takže zkuste se pořádně aspoň rozehřát a ze začátku třeba tam jako nešvihat úplně maximálně, to určitě není optimální, ale nějak tak, abyste byli prostě jako rozbalení a v tom layoutu aspoň trošku. Tak a třetí věc, neskoušejte layout na zemi, je to opravdu špatný nápad. Když zkusíte layout na zemi, tak tam nedojde k tomu zabalení, tudíž nebudete mít takovou rychlost a už to možná nestihnete dotočit. Takže zkoušejte ideálně z nějakého vyvýšeného povrchu, jako já třeba tady z lavičky. Tohle je úplně optimální výška. Jo, je to ideálně na to, abyste to stihli dotočit a zároveň abyste se i tam trošku proletěli a stihli to vlastně pak dopadnout pěkně na nohy. Samozřejmě nějaká matračka nebo žíněnka pro první pokus je úplně optimální. Jakmile... jo, došla mi SD karta, bohužel, takže... Jo, co jsem říkal je, že neskoušejte to na zemi, ideálně s nějakou matračkou nebo s něčím podobným, z nějaký výšky a postupně si to zvyšujte až třeba na nějakou výšku, která už je trošku jako těžší, nebo do vody třeba, tam to je fakt skvělý polet pěkně a když jste v tom layoutu, je to úplně úžasný, takže úplně ideální na trénink. Prosím vás, ještě jednou, ne na zemi, nestihnete to většinou přetočit a opravdu to nekončí úplně dobře.
Tak jo, to by bylo k layout backflipu takhle všechno. Dejte nám vědět do komentů, jestli layout backflip umíte, jak moc vám jde, nebo jestli potřebujete nějaký další rady nebo tipy. My se na vás budeme těšit na trénincích, sledujte Instagram a náš YouTube, máme tam nějaké pravidelné videa, shorts, reels, příspěvky a nové informace o tom, kde třeba budeme a kde se s náma můžete potkat nebo zaskákat. A budeme se na vás těšit, tohle je všechno a teďka jdem si zkusit nějaké ty layout backflipy.